Listopad jsme sice prožili v režimu nouzového stavu. Většina obchodů, restaurací i škol byla zavřena a řada plánovaných akcí zrušena. Život ve městě se ale nezastavil. Pojďme se tedy podívat, co v uplynulém měsíci zachytil objektiv naší kamery. Máme tady období adventu, který si už berouně nedokážeme představit bez našeho vyřezávaného betléma. Mimochodem, věděli jste, že je největší ve Středočeském kraji? Říká se, že každý rok se musí do betléma přidat nová figurka, jinak začne umírat. Aby takový osud nepotkal ten náš berounský, rozrůstá se s příchodem adventu vždy o novou postavičku. Jaká je to tentokrát? Na to jsme se jeli podívat do Hýskova k řezbáři Janu Viktorovi, který je autorem berounského betléma. Tady ta lípa, ta byla na nouzově a vyvrátila ji vichřice a byl to takový obrovský špalek s takovou větví. No a už jsem věděl dřív, že bude beroun chtít slona, tak jsem říkal, je, tam už ho vidím v tom. Tak jsem mi to přivezli jeřábem, tak mi to sem postavili. No tak se tam vešel slon, sice není takový ten pravý obrovský, ale asi to by nešlo už. Teďka to ještě se musí dohladit, pak se to celý napustí a pak si pro něj přijedou a tam dělal parádu. Myslím, že se dětem bude líbit. Slon z dílny Jana Viktory se tak stal již 25. postavou v našem betlému. Vybrat tu, která mu k srdci přerostla nejvíce, je podle něj těžké. Ale asi největší vztah má prý k těm prvním, tedy k Marii, Josefovi a malému Ježíškovi, které vyrobil již v roce 2006. Naopak nejvíce práce měl se sochami Dudáka a houslisty, kteří také vyžadují největší údržbu. Berounský betlém si v celé jeho kráse můžete prohlížet od první adventní neděle. Ale dívejte se pozorně, je v něm totiž ukrytá ještě jedna utajená figurka. Pokud se vám ji podaří odhalit, dejte svůj tip do hlasovací schránky umístěné u betléma. Kupon najdete v prosincovém redničním listu a hlasovat můžete až do 13. prosince. Vylosovaný výherce, který odpoví správně, se stane šťastným majitelem této tajemné postavičky. Tak hodně štěstí. A jaký by to byl advent bez vánočního stromu? Mimořádná opatření proti koronaviru sice tentokrát tradičnímu rozsvícení nepřejí, ale Husovo náměstí bez své největší adventní ozdoby ani letos nezůstalo. Ozdobený strom i betlém jsou již na svém místě a vy se teď můžete podívat na cestu letošního vánočního smrku. Tentokrát necestoval daleko. Na výzvu v radničním listu reagovali obyvatelé Nerudovy ulice. 13-metrový smrk na jejich zahradě narušoval svými kořeny základy garáže a proto se rozhodli strom městu darovat na vánoční výzdobu Husova náměstí. I tak nebyla přeprava 1800 kg těžkého smrku úplně jednoduchá vzhledem k tomu, že rostl v rodinné zástavbě. Bylo nutné překonat stavbu garáže a naložit ho na tahač s návěsem tak, aby nedošlo k většímu poškození. Na místě pomáhali berounští hasiči a městská policie, která musela pro tahač zajistit volnou cestu, a to zejména průjezd Českou ulicí, která je jednosměrná. Vánoční strom již zdobí Husovo náměstí. Plánovaný program letošního adventu však nebylo možné uskutečnit. Minimálně do 7. prosince se proto bude odehrávat pouze online. Obejít se letos budeme muset bez kluziště, kolotoče i Ježíškovy kanceláře. Informace k online programu najdete na webových stránkách Městského kulturního centra mkcberoun.cz. Na rozsvícení stromu se nyní můžete podívat alespoň prostřednictvím našeho videozpravodaje. Do této reportáže už se nám toho víc nevejde, ale pokud vás zajímá podrobnější záznam cesty našeho vánočního stromu, úplně na konci tohoto vydání videozpravodaje se můžete podívat na obsáhlejší reportáž. Autobusovou dopravu ve městě i v celém regionu čeká zásadní změna. Od 13. prosince se totiž spustí integrovaná doprava na Berounsku, kterou odsouhlasila Rada Středočeského kraje. Pro cestující přinese řadu novinek, včetně nových jízdních řádů a aktualizovaných tras jednotlivých autobusových linek. Celkem bude zavedeno 23 nových linek a 6 stávajících bude změněno. Změny čekají i městskou hromadnou dopravu. Po letech skončí tradiční označení autobusů písmeny A, B, C a H a nahradí je linky označené čísly. Organizace Pražská integrovaná doprava a integrovaná doprava Středočeského kraje pokračují v integraci dopravy i na Berounsku. Protože nové linky integrované dopravy z velké části překrývaly stávající linky městské hromadné dopravy, bylo MHD plně začleněno do systému integrované dopravy.
Výhodou pro cestující bude jednotná jízdenka, na kterou bude možné dojet nejen do centra Prahy, ale podle zakoupených pásem třeba do Kladna. Celkově bude možné na jednu jízdenku využít více spojů i typů dopravy, jako je vlak, včetně rychlíků, metro nebo tramvaj. Do některých lokalit, jako je Hostín nebo Jarov, by mělo jezdit více spojů než doposud. Pro Beroun a Králův Dvůr se nám podařilo vyjednat i výjimky, kdy 12-korunová jízdenka bude platit po celou dobu jízdy bez přestupu i nad limit 15 minut, který platí jinde. Celý systém je nastaven tak, aby na sebe jednotlivé linky navazovaly, a to i na vlakové. Z MHD byly zachovány nejvytíženější spoje a spoje ve špičkách. Pokud se v praxi ukáže, že bude potřeba udělat dílčí změny v trasách, linek nebo v jízdních řádech, počítá se s jejich zapracováním. Důležitou informací pro cestující je cena jízdného. Na linkách bude platit pásmový a časový tarif pražské integrované dopravy s možností využití přestupních jízdenek i časových kuponů. A závěrem ještě jedna důležitá informace pro držitele časových kuponů vydávaných společností Arriva. Ty k 12. prosinci končí a nahradí je lítačka. O její vydání si můžete zažádat elektronicky nebo ji již nyní získáte v pokladně hlavního vlakového nádraží v Berouně. Do blízké budoucnosti se chystá několik změn, které mají vést k lepší obslužnosti nově vznikajících lokalit. Na základě studie dopravy projednáváme zavedení nových linek, které by vedly hlavně nově zastavěnými lokalitami, například na Malém sídlišti nebo na Paloučku, a logicky budou doplňovat stávající linky integrované dopravy. Díky tomu bychom mohli přiblížit občany do centra města či k dalším navazujícím spojům, například vlakovým. Školní autobusy pouze pro děti naše legislativa nezná. Přesto některé z těchto nově zřízených linek bychom chtěli časově provázat se školní výukou. V listopadu finišovaly poslední práce na stavbě nové cyklověže, která umožní uložení až 118 kol. Dokončovaly se terénní úpravy i polepy spodní části věže, kde najdou cyklisté a návštěvníci města 10 typů na návštěvu některé z berounských zajímavostí. Využili jsme termínu koloudačního řízení a s naší kamerou jsme se automatickému zařízení pro bezpečnou úschovu kol podívali doslova pod pokličku. Průvodcem nám byl pan Rudolf Bernard z dodavatelské firmy, která po celém Česku postavila již 20 cyklověží. Tak pro použití cyklověže je v podstatě potřeba udělat pár kroků, které jsou velice jednoduché. Přijedu s kolem do vstupního modulu a najedu těsně ke dveřím. Ve chvíli, kdy mě systém zaznamená, že jsem těsně u dveří, se ve dveřích otevře štěrbina pro přední kolo, do kterého to kolo maximálně zatlačím a podržím zatlačené do té doby, než je uchopeno mechanismem. Ve chvíli, kdy je uchopeno mechanismem a na monitoru svítí zelená a hlasem nám je říkáno ustupte z bezpečnostní zóny, tak ustoupím ze žluté bezpečnostní zóny a stisknu jedno jediné tlačítko a tím odstartuju celý proces uschování kola. Otevřou se dveře, v době zajíždění kola se nesmí vstupovat do žluté zóny a na kameře vidím, na kterou pozici je kolo ukládáno, jak je s tím kolem nakládáno, že kolo nepoškozujeme, že nerozbijeme nějaký příslušenství, který tam je. Ve chvíli, kdy je kolo uloženo, je mně vydán pokladnou lísteček s čárovým kódem, na který jsou informace, ve kterém čase, na kterou pozici bylo kolo uloženo. Tak důležitá informace pro uživatele cyklověže je to, že lísteček, který samozřejmě dostanu proti kolu, tak tu chvíli má hodnotu toho kola. To znamená, opravdu je potřeba, aby zákazník si ten lísteček uschovával jako oko hlavě, protože pokud by ho někde ztratil, tak samozřejmě se nedokáže zabránit tomu, aby nálezce toho lístečku si nevyzvednul to kolo. Takže ve chvíli, kdy ten lísteček ztratím, tak je potřeba nahlásit na telefonní číslo, které je uvedeno tady jako linka hotline, ztrátu lístečku a obsluha, místní obsluha je schopná tu pozici buď zablokovat, anebo přijede a kolo vydá manuálním způsobem po ztotožnění zákazníka. Takže teďka vám ukážu, jak se kolo vyzvedává. Načteme úschovní lísteček přes čtečku čárového kódu. Ve chvíli, kdy platební terminál vyčíslí částku, která je 5 korun za 24 hodin, tak mám dva způsoby na zaplacení, buď to platnou inkartou Českých drah, která mi odečte 5 korunu, anebo můžu hodit minci jakékoliv hodnoty, systém vrací peníze a zaplacením se vlastně rozeběhne proces výdeje toho kola. To znamená, jednak jsou vám vráceny mince, jednak si můžete vytisnout účtenku a na kameře vidíte, že se rozběhnul proces výdeje jízdního kola. V době výdeje musíte zase stát
musíte stát mimo tu žlutou zónu, protože ve chvíli, kdy je kolo svezeno přede dveře a stojíte tam, kde nemáte, to znamená v bezpečnostní zóně, tak operace otevření dveří nepokračuje. Ve chvíli, kdy ustoupím, tak se otevřou dveře a kolo je vydáno. V momentě, kdy se dveře zavřou, tak si můžu kolo vyzvednout a uvolním ho zase vstupem do bezpečnostní zóny s tím, že šlápnu na podložku, která je elektronická, kolo se uvolní, vemu kolo a odjíždím. S nouzovým stavem opět zahájil svou činnost krizový štáb obce s rozšířenou působností. Jedním z hlavních úkolů bylo zajistit pro město a celou jeho spádovou oblast školní zařízení, které bude přijímat a pečovat o děti ve věku od 3 do 10 let rodičů vybraných profesí, zejména zaměstnance integrovaného záchranného systému a zdravotnických a sociálních zařízení. Tuto úlohu stejně jako na jaře plní druhá základní a mateřská škola v Preislerově ulici. Město Beroun muselo také připravit karanténní zařízení pro lidi bez domova. Toto speciální zázemí opět zřídilo v blízkosti skateparku. Několik buněk se sprchami a toaletami s kapacitou 9 osob je tak připraveno pro případ, že se u některého z lidí bez přístřeší, a to i těch, kteří byli vykázáni z domova z důvodu domácího násilí, potvrdí nákaza koronavirem a bude potřeba je izolovat. Tímto zařízením nás provedl místostarosta Dušan Tomčo. Na základě nařízení krajského úřadu město Beroun zbudovalo toto zařízení pro lidi bez domova, kteří jsou buď nakažení, anebo v karanténě v souvislosti s covidovou situací. Všechny buňky jsme vybavili potřebným materiálem. Přikrývkami, lehátky, dezinfekcí i ochrannými prostředky. Za spolupráci bychom rádi poděkovali firmě Johnny Service, která nám dodala mnoho potřebného materiálu, včetně těchto buněk. Pracovníci krizového štábu, stejně jako při první koronavirové vlně, vydávali ochranné pomůcky zástupcům školských zařízení a sociálních služeb. Beroňským občanům byla také do konce listopadu rozlévána zdarma desinfekce ve výdenním místě u bočního vchodu budovy radnice a v pobočce městské knihovny na sídlišti. Celkem bylo rozděleno 34 570 kusů respirátorů a vydáno přes 1000 litrů desinfekce. Zaměstnanci společnosti AV opět dezinfikovali autobusové zastávky a nejvytíženější lavičky, například na Husově náměstí nebo na Velkém sídlišti. Současně město reagovalo na podněty občanů a instalovalo novou lavičku do autobusového přístřešku na zastávce Plzeňská, kde cestujícím chyběla. Další opatření přijalo město na světelných přechodech. Ty byly nastaveny tak, aby chodci nemuseli na semaforech spínat tlačítko. Zelená zde naskakuje automaticky v určitém cyklu. K tomuto kroku jsme přistoupili už na jaře. Od poloviny června probíhala pod přísným dohledem památkářů plánovaná oprava bašty v jižní části městských hradeb. Máme zpracovaný projekt na opravu celé jižní části hradeb. Projektant ale doporučil zahájit práce právě na opravě historické bašty, jejíž stav byl nejzávažnější. Z důvodu možného pádu kamenů musela být na jaře uzavřena i část přilehlého parku. Podle možností našeho rozpočtu budeme postupně po etapách opravovat i další úseky. Při opravě hradební bašty bylo nutné použít kombinaci několika technologií. Nároží bylo staticky zajištěno sešitím ocelovými dráty, přezděním nejpostiženějších částí a lokálně doplněno injektážemi s plnivem. Z estetického hlediska je ale nejvíce patrné nové spárování, jehož hlavním úkolem je umožnit vnitřní vlhkosti proniknout až na povrch. Tým se při práci zaměřil také na malý zazděný zástěnek z druhé strany hradeb u kruhového objezdu v Havlíčkově ulici. Památkáři zde zjistili sklepní prostor pod celou baštou o velikosti zhruba 3x3 metry. Sklep byl po nezbytných opravách znova zazděn a ponechán byl jen malý otvor pro větrání. Nakonec přišla na řadu koruna hradby. Podle historické fotky bašty by bylo sice možné střechu obnovit, ale vzhledem ke stáří hradby by mohla být narušena statika. Proto nakonec byla koruna zatravněna s použitím speciální skladby kamenů, které budou udržovat vodu pro rostliny a zároveň zabrání zatékání vody. V minulosti běžně využívané drnování zažívá v posledních letech renesanci a najde své uplatnění na nárožích i při dalších opravách městských hradeb. Jako další by měly přijít na řadu hradby u hotelu Grand.
Také v letošním roce se městská policie zaměřila na měření rychlosti, i když vzhledem k pandemickým opatřením nebyli strážníci s radarem vidět v ulicích města tak často jako loni. Celkem proběhlo 6 měření a z výsledku vyplývá, že stále jsou mezi námi řidiči, kteří si pletou městské komunikace se závodní dráhou. Některým z nich navíc byla vysoká rychlost naměřena opakovaně. Celkem strážníci zastavili 85 vozidel, o více jak 20 km v hodině přitom překročilo rychlost 16 řidičů. Dalších 30 jelo minimálně o 15 km rychleji, než je ve městě povoleno. Rekordmanem při posledním měření byl řidič bílého Fordu, který jel po městě rychlostí 91 km v hodině. Za tento přestupek mu hrozí zákaz činnosti. Strážníkům se během kontrol podařilo zjistit také muže, kterému byl vysloven zákaz řízení a přesto usil za volant. Navíc překročil povolenou rychlost a k dovršení všeho jeho vozidlo nemělo platnou technickou kontrolu ani zaplacené povinné ručení. Případ jsme předali policii České republiky. V 56 případech řešila městská policie překročení povolené rychlosti na místě blokovou pokutou a udělením bodů do karty řidiče. 12 přestupků pak postoupila správnímu orgánu, protože řidiči s nimi nesouhlasili. Rychlá jízda se jim tak pořádně prodraží. Všechna měření probíhala na frekventovaných úsecích, které schválila policie České republiky. K největšímu překročení povolené rychlosti dochází opakovaně na Máchovně, v Lidické ulici, na Třídě míru a také v Okružní, Plzeňské a Hostímské ulici. Tyto lokality budou proto i nadále v hledáčku radaru městské policie při dalších měřeních. A ještě malý tip na závěr. Jako drobný suvenýr pro vánoční trh jsme letos připravili látkové tašky s motivem Berouna, a to hned ve dvou barvách. Jakmile to rozvolnění opatření dovolí, budete si je moci zakoupit v městském informačním centru na Husově náměstí. Tak takový byl listopadový videozpravodaj. Budeme se na vás těšit zase za měsíc. A připomínáme, že na konci tohoto vydání se ještě můžete podívat na podrobnou reportáž z cesty Vánočního stromu z Nerudovy ulice na Husovo náměstí.